No, dělej, už se to točí. Dáme tu druhou půlku ještě? Bude na mezi jak na Tatře, vole. Ale hustě se to tam dalo, vy? Jo, šople se to, akorát tady trčí to, ale to je jaký to má našponovat. Mm-hmm. Uvidíme, zkusíme si takhle jako nějak... Já bych to zkusil schodit, vole, teďko. Jako byť zajem na mě. Hm? Ale, ono se to srovná, pojď. Ne. Příšku? Střechu asi, no.